Narrativo, che vuoi. Cosa c'ha scritto Bracconi su Neverlis? Però lui ha sentito dopo che avevano amato perché non si poteva dare questa chiusa mia Rani. Yerenbombi! Però Mi si chiede la mavola. Mumik! Já jsem věděl, že se na nás ponujete. Že? Ale Brkov, nic se ty vole, už trběhá s Brkovkou. Ne, z boku, ty. Co to je, jsme žadu. Tam nikdo nebyl, co tam má rodinu. Jo, to určitě. Kdo to byl, ty vole, to si děláš, to určitě prdel mamku. Šťouchou. Ty vole, ty seš vole. Mázlej vole zase. Ne, štěstí si měl. No, to třeba bylo zarespawn, či ty si tam chemsky probol. Tam je čistý hambaky. Hambaky. Co? Já jsem zatím nenarazil na nikoho face to face, ty vole. Vždycky narazím na někoho, kdo někde leží. Co, banány, do prdele, nesedmě, už zase používáš ty cheaty. Ty vole, brokovnice, no tak to nic, vole. Já jsem jen posral. My god. To je hamdý. Že? Ježíš. Tempy. Že si to tam zjavil. Já jsem věděl, že tam někdo přijde. Já jsem ještě nečekal dva lidi. No tak to si robí srandu. To je vole, já jsem tam někoho jen vytěroval, já nečím jen vytěroval kill. Ty vole, kdo to je? Tohle to, ty vole, Danečku, ty vole, co, nějak vole, ty něco stahuješ, nebo co, ty nejdeš dneska vůbec zabít? Kdy říkal, že Daneček čekuje? Jsem strašná. Ty vole. To je víkend, já nepřebuji. Dneska spadl ve formě. Co? Ne, tak špatný spawn, ty vole. Dírovaj, tak mi bylo lidat, tak to je starý. No ty vole, ze tří stran, ty vole. Nevidím vůbec nikoho. Čranda. To zase nehrám, co to máte pro boha, ale to je divný, kdo za mě. Oh my god.
tři gole, jsem sletl. Nejde mi tu. Zase ta blokáda pre boha. Ty vole, kdo to je? Ty vole, tohle to vole, aha. Ty se krásně sekáš, tady jsme ne, ty vole. Ty máš zase na úrovni, viď. Tak jsem byl u tebe blízko, tak se to možná. Ty vole, to je spálý. Já ti ten price nepomohl, ty vole. To z každé strany, bože, aby som zakázal tie brokovnice pre boha. To je hrozné niči. Co? Jasný. Ty vole. 29, 10, tohle na to nic musí jít. Co tu je, ty vole? Ale to, které jsme měli minule na konci zápasu. Kouk na středu. Budu. Tak ja som tam kúkal a nebol tu tam všetko pre boha, neviem ťa nič čo. Čo bol závaz pre boha? Čo to bol ak jak prase? Ja nemôžu nabiť. Aha, už mám nabito. To som úplne zmenil pozície, že neviem, kde som bol. Týko, čo je pohľa? Týko, nevidím odrazu po mne. Já jsem poslední dvě náboje a zabil jsem tě. Kurde. Ty vole, já nechci, ty jsi se posral, ne? Ty vole, teď já se narodím a hned přijdu do hajzu, co to zase je, ty vole. Já jsem neměl náboje, ty vole, dostal ještě vyplýtla, až tyhle náboje. Že tam mám, nechci takhle. Jasný.
a tím člověk má 42 kg a půl okna. Aaaa, to letí, kde bere náboje, řekni. No, nejde zabít volání s těšenem do prdele. Po něj si půjde. Oh yeah. Dobrý spawn, dobrý spawn. Umřeš mi nebo to? No. Ty vole, kde seš, ty vole, ty lamo? Já už jdu do domu prostě, jak to může někdo chodit do domu? Banana, ty kryšky. Co to nebylo, vole. Tyba, ty seš kempa mumínku, ty vole. Říkáš? To je. Já si vydám na fond, tak já vím, že se tam bude stonovat, když budu tak dostat. Ne, na kasi to režívá, ale. Ty vole, kdo tohle byl? Michale, ty vole, co to bylo tohle, vole, jako. Jemu to střelili jsme třikrát rychle. Zase, jak to můžeme zvyskočit, zraně, nechápu. Ty nič. Já to si budu muset za těm pěkný, vole, já je nevidím. No tak to čo bol pred Boha, neumilný. Sedí si tam jako pán, ale mi se nepovedal. To bol úžasný. Co? Jak úplně věděl, ty vole. Ty vole,
dvě kempy vedle sebe, na tom je poser. Ani hovno, nemám šanci. Ale taky na tyhle ten daneček se nedá zabít. To je ono, ten to má dobrý. Některý maskera, to bylo. Doču! Co? Nestínový výstřel, tyhle ten nestřelí. Tak to fakt neumím zase, zabazujte to, neumím. To je něco katastrofa, on se mu sedí. O, konečně si to dobře. Krav. Ale jestli nevím, nehraje na Twitteru, na Street Modu toho zhraní. To nevím, já nevím, čo si. To baví. To spíš líbí, že já vždycky zabudím zem, tak když zaběhnu za zeď, jo. To by tam líbí, že? Kde jsi bol, že tam kukám na teba, nikde tam není. Za kamionem, nebo za tím barák. Nebol tam nikdo, zrazu se tam objavil. Zase. Taky respawn mi posílí, ale já... Nehrám toto, nehrám toto, toto je katastrofa. Ty teď to nevím. Přišel mi další. Tak zase. Ach, bože, barek mám na zadě. Jo, je zezadu, jo. Ty vole, ten má. On musel si udržet. To je kempa zasraná, ty vole. Ještě nejde zabít další kempy, ty vole. Ne, ne! Ty jsi se tam spawnul, ne? Tyva, to já jsem tam byl za rohem. No, tak ze předu, ze zádu, ty vole. Banane, jak si takhle mohl rychle vystřelit s tím tím z těch šanem. A tam mám ty vole submachine. Ne, ten týpek úplně nejde. What? Ten neomylný zebr, ten týpek nejde. Co to bylo, vole, ty choukal úplně někam jinam, vole. Opravdu. To vypadalo, jak jsi skokal úplně na druhou stranu. No tak ty vole, já nevím, jestli to nesvíjde říct, že vole, nebo tam v té zahrady, vole. Ty vole, tam já měl nic, fakt jen ty roky. Jasný! Ty vole, já mám na tom fokus a ty vole přeskal mi to úplně do prdele, když to musím. Já na to nemám fokus, jak to. Je. Yeah. Musím na to dát fokus? Tak to je blbou, že nic. Musím měl být fokus. Jasně, střel mi dozad, ty vole. Smutek. Sakra. Tak jsem ti, no. Seru na to brukámen.
Vlastně. Já jsem čtvrtý. Nemám tu šancu, prostě nejmenší nárok si nemám toto prežiť. O, oh, ty vole. To je taký úžasný respawn pre Boha. Bože, jsme se byli dokradeni. Další se dospone! Ty vole, to není možný. Ty kempa hnusná. To se tam bohu měl mýlý. Jsem čisto on kempy. To měl platit, tím ani hra. Time's almost up. Ale zase. A ten malý pichnul. Tam byl další pípe. Tu nikdo nechodí prostě středem. Super respawn. Marek, kdo vyndal? Co? Time's almost up. Cože? Kde to přede mnou? Daneček, ty vole, Daneček je z prdeli. Juhu. Musím zabít někoho a předběhnout. Ty vole, Daneček nějak padá, ne? Ne, ne, ty blbá jeden. Ne, ne, nechá ten kill. Banána, ty vole. Taký hitu se dostal. Pěkně. To zpostřel, banána, to zpostřel. Máte stejný skóre. A stejně jak se předávou banane. Ty vole, jak si to narodil ten? Fokus tam má být. Tady to bude masakr. Je takový blbý místo, vole. Dobré, first blood, tak je lama. Ne, budu to já se vole, po tankem pizos. A narazil se na danečka. To si děláš prdel z těch dveřích, vole. Je vole. Ty já jenom jestli se respawn. Jste borci z brokovnice, máš. Zase tu hejel všichem tady. Čau! Ah! Jo, tak jsem to neviděl. Ty vole, Rejsme, ty se dobře laguješ. Teď se mi to lagu, no. Teď jsem se na tebe díval, no. Ach, bože můj.
Ja muszę sa tam objaviť, kde nemierim. To je také hrozné niečo. Čo? Na tri kuky, kamo. Beda, skore. Všechno dobře, to ani vidí. No, teď jim do těho dní hrát na hodně. Ne, tak ty vidím. Bez zámkem pil. Ne, ne, ne. Papa, že běhat, toko, ten způsob byl ten dom. What? What? Ach jaj. Preskoro. Když jsem dlouho neměl. Zas byl další kemp, ale... Co? Jo, tam byl týpek, aha. Možná podnožné brokovnice je ten, tlumič. Ale já jsem vzal, já jsem vzal dále nebo. Ty vole, to je kempa, jenom čím jít do jedné věc. Wow. Za tebou. Prečo? Zbieram len kempy. Jasný. No to bol fakt výborný spal. Tenisku, za tebou! Tak nic, chtěl jsem tě kuchnout, byl jsem moc rychlý. Jasně, a ty mě vyndáš, těbo. Ty vole, noob zasraný, panik najfér. Opřiá, prděl. Ne, tenhle typek taky se nedá zabít. No a to byl ten daneček, a tak... Nevím, co je doma. Daneček má zakázané se přidáčkovat na něco třeba tyhle. Dá se tu je ten penis. Bože moje, ten daneček, ten kempí a kempí. Co? Já mám vyšel domů. Ne, ty má tak všichni kempí, děte do prdele všichni. Nemáš šancu prostě, štouky. Já se ti ve spawnu a nedostanu jenom. Ty vole, udělám tři kroky a jsem mrtvý. Mě to zasrálo doma, co mě to jí. Tady jsou okem tenis. Kačím na to. On se nedá za... On střílí, on střílí si rychlej než já ani ty vole, já nezaměřím nic. Doma, co mě to jí. Absolut. Já vůbec nebo já jí. Vod mě tam hrát, ten potůl. Ten písek je strašně čudný. Oh. Kusil jsem si to.
modlé. Co? Ty se stýlo. Bono, ne, ty vole, ty jsi mě dal na kuku. Tam jsou zady. Prostě něče hnusky počne. Píkne. Píkne. Když vy kempíte, tak já taky začnu se ty vole seru na vás. Říkáš, že ty jsi lepší, jo. Ne, to typka prostě ne to. Nevy kempím. Prčit. Režil si klej, no dobré. Bokuje, bože můj. Měl mi mě už nikdy dělat. Mám na mě kameru, to bylo ještě za mnou. Rej jsme vytal brokovnici, je to tady. Jsme to zkusili. Není to špatný. Ale nebaví. To je dory tip. No, ty vole. Nikdy nejde, že nebyl doroček, ale tam to skupí tom starým. Taký hráč jako... Ty hore. Jasný, ten týpek normálně nejde zabít, ty vole. To bych měl toho omylal. Co? Ty ti prvníme se sponou přede mnou. Ach, ty prokladnice. A ty mě vyndáš, ty vole. Vždycky tě třetí mě vyndá, i když ho nahytuje jako první. Do prdě, ne. Ještě mi jich zovere, pro boha, to jsem se nemal ani vidět. Potřebuju ten zasraný kill. Co to bylo? Ty vole, bana mě vyndává na taký ty... Když to já taky rukám, tak vypadá dvoje dvě kůky, ty vole. Koho jsem zabil, koho jsem zabil? Já jsem zabil zadečka, ty vole! Co se mě stalo? Zázrak, vole, zázrak. Aaaa! Nehrám to smysl hrát. A to dárky byl třetí. Toto je hra. Druhý, třetí, třetí. Dobrý. Kudná, prosím. Pýta kurma je. Ale ten dáneček je nějaký čudný, každou hru má přes 40 kg. Pane Gambiso. Pán Bati. Skláním se ti. Jde na tu fifu? Což je. Jo, půjde na tu fifu. A jedno ještě.
Míra něco řekne určitě.